Setkání Sdružení městských vodáren se uskutečnilo na Rychnovském hotelu Panorama. Na pozvání místního VAKu se sešli vodohospodáři z celé republiky, aby si vyměnili své zkušenosti. Každý z nás na těch vodárnách řeší stejné problémy, stejné radosti, stejné starosti a vlastně ten cíl je ten se potkat, říct si to, jak to dělají jiní a poučit se. Zastoupených bylo na 15 firem, celkem skoro 70 lidí. Hlavní témata byly nástrahy regulace a digitalizace ve vodárenství. Slibujeme si to, že načerpáme zkušenosti, předáme si zkušenosti a vlastně poučíme se z toho, jak to dělají jinde, jak to dělají dobře, ale taky čeho se vyvarovat. Firma vodovody a kanalizace Rychnov vznikla nedávno. Město ukončilo spolupráci se soukromou firmou a založilo si společnost vlastní. Výsledkem je jedna z nejlevnějších vod v celé republice. Za mě to byl krok správným směrem a VAK funguje, spravuje a stará se o vodovodní a kanalizační síť. Za mě je to cesta do budoucna, kterou jsme udělali jako vedení města i zastupitelstvo města správně. Podobná setkání se dějí jednou ročně. Výměna zkušeností se jednoduše osvědčila.